Takže ahoj lidi, já vás zdravím dneska u nového unboxingového videa opět. A jsme v Pergolovém studiu a mám tady pár nový techniky, co nedávno přišlo, takže si myslím, že se na to může mít vrhnout. Začneme první stativem, který máme tu. To překvapuje mě, že je to takhle malý. Jsem čekal, že to bude větší. Dobra, že si máme. Máš nějaký nůž? Ale já to zkusím klíčema. Aspoň nic nemusím montovat. To vypípneš. Tak, tady máme statý. To nějak musím rozdělat. Tak. To je jenom takhle malinký. A připravním to asi tím kolečkem, že? Už to drží. A tohle má být takhle, jo. Jo, tohle. Jo, jen to je na telefon, takže mu to dáme takhle. Telefon vyndám. Tak, telefon. Žádná reklama. To už byla. Neplacená. Jo, to mám asi nějak zvýšit, že jo? No, takhle já to musím vymontovat, jo, no tak ty vole. Tohle poser, tohle práce. Ještě kousek. Tyjo. Když by se to tam mohlo teoreticky vejít. Pořádně upevníme. Vyzkoušíme. Jo a my to máme na tom tom. Na tom tlačítku. Tak to posuneme. Tak. A návod tady teda jako nikdo fakt nevidí. Ani papíře. A bez návodu mi to dali, jo? Mně, jo. Bez návodu, já dá reklama. Juntenk. Nějaký japonský. A tohle k čemu? To je jako u toho, nebo jako... Co to je? No to mám asi přidělat na tohle, co? Jasný. Už to vidím, protože tam je ta díra na to, abych to předělal na pupu. Tohle zase to je. Hrozný, že mi to nesmontovali. No jak to tam mám dělat? Tohle to já nepotřebuju, no. No a jak to tam mám jako dělat, když to je takhle? Jo, tady. Je trošku debilní, ne? A navíc jsem to dal asi špatně, nebo dobře? Tak, už to vraží.
Já zatím takhle malinký jenom, jo, takže to mě to nemůžu vytahovat už. To můžu jenom takhle. Zapnem. Ne, sebe. Jo. Tak. Pejc. Nějaký menší menhel. No je to prostě malý stativ na stůl nebo někam. Na vaření se mi to bude hodit do té kuchyně, na mojí nový sérii, na kanále Honzovy cesty. Tak, vínko. Tam mě taky odebírejte. Hodně nový sérii tam je, rozjetej. Akorát už je to GoPročko, bych si teda mohl pořídit. No? A tady to je na co? No to je na ten, že? Jasně. Tak jdeme rozbarovat další věci. Nebo věc. Takhle. Asi opět klinče místo nožíků. Takže pohodička. Ale čekal jsem, že teda ten stativ bude větší, no. Ale tak je to takhle lepší, aspoň. Aspoň se mi to vejde do baťohu. A nebo i do vaku. Když třeba půjdu někam trénovat. Nebo tak. A k tomu GoPodu dostanu normálně i tu čelenku, ne? Jakoby, na hlavu. Myslím, že možná jo. Ale stejně si pak ještě musím koupit počítač. Abych měl v čem to stříhat, jo? Abych nemusel potřebit sem. Takhle to je vymyšlené. Takže tu, tutaj. Ty králo. To je věcí. A to je k čemu? Nevím. Zase bez návodu, že jo. Jenom uvolníme. A budu říkat radši, kolik to stálo. A tak budu si myslet, že ty prachy někde kradnu. Jako ze začátku netolik peněz, jo? To složím, ať toho pak nemáme víc. Takže si pak asi koupím i větší fotky. Na ven. Tak, telefonník dám sem, napiju se. Dobrota. To mám zase jako nějak. Jo, takhle si to. No to už je to automaticky, to už se mi líbí, ne jak tady na tom tom. Akorát to budu muset dát víš co. A kde to mám jako držet? Jo, tenhle to funguje. Jo. A už to je. Takže zapnout, jo. No. A?
What the fuck? Co to je? Já myslím, že to je, jo? My jsme teda koukali na manuál, ale já se jenom kouknu sem a přišel jsem na to. Takže se můžem to zkusit zapnout. Doufám, že to nespadne. Tak, a máme to takhle. Já zapnu to kamenu, jo. Tak zapínám. A jedem. Tak, takhle. To je velký, to je. Ještě se s tím naučit. Tohle mi vždycky nešlo. Kolečko. Jo, takhle. Jo, jasný. Myslím na to. Ale já nechci, no. A ne, no. Nahoru. Bude mi trvat, než se to naučím. Ale už to skoro ovládám. Jo, mám to. Ok. Play. A k tomu mám napsat. Jakoby tohle. Wimble 25, jo. PS. Jo, DS. Jo, mám to. To první, vi. Jasný. Vy se koukali videa na to. Staty jsme už uklidili, schovali do vaku a krabice vyhodíme. Ale mě se to zaslo nějak. Ok, povolit, ano, povolit vždy, povolit. Když to si povolil? No, všechno. Zadej ty platný e-mail, tak to musíš ty zadat, protože... Ty nemáš platný e-mail? No já nevím, jaký tam mám dál, protože já nevím, jaký mám na tom kanále. Je konec světa, možná musí to. Počkej. Ahoj. Ahoj. Jsme vstal, ať ti na Messengeri zavolám. Jo jo, dobrý. A teď jenom zrovna něco pracuju ještě, víš. Já nemám uloženou kámošku. Tak to číslo zamaš. Takže, jestli jsme zapomněli to, že to můžete takhle vysunout, tam máte to jakoby i selfie tím zároveň. A můžete dělat fotky jenom víš. A to je asi všechno. Jan. Ne, se. Proč tam je M místo to? Můžete mi to vysvětlit? Seznam. OK. Seznam. Tečka. Cíl. Ty vole, já to tady mám nějak obráceně. Vyhledat nový stabilizátor. Aplikaci použijte za zapnutí Bluetooth. Povolit. Wimless 2S připojeno. OK. Povolit. Povolit. A máme to. Něco nám? Jo, to je fotka, aha. Jo, to je na natáčení zase, jo, jako. Ale jo. Mně stačí, že jsem na třech už, jo. Ještě čtvrtý tu. Tak, na tebe hezky. Na nedonu, vole, nahoru. Myslím, umím. Jo, takhle. Takhle. Ale neschovávej se tam. Ježíš, mikrofon. Ne, mikrofon ne. No, to bysme měli. Jakože už to ovládám. O tom joysticku je to lepší než v ruce. Tak, dobrý. Bum. Umřel mi telefon. Ne, jakože se to takhle to... Takhle to nějak bylo, veď, jenom bez toho stativu. Ještě nakonec videa, mikrofon si objednávám ještě, jo? Ten vám ukážu příště.
Takže teda začnu mluvit. Je to trošku normální video. Asi normální video, jo. Asi se vám tady ten content videí líbí. Doufám teda. Jestliže jo, můžete dát like, odběr, popřípadně sdílení videa. Ještě mám druhý kanál, teda Honzovy cesty, tam se můžete jít podívat. Tam budu teď pečinat tuhle všechnu novou techniku, co jsem si objednal. A jo, zase nějakých dalších nových videí společných. Ještě se můžete teda pak podívat na záběry, které jsme vám natočili v průběhu toho videa. My se uvidíme u dalších videí, či ochutnávek, nebo bla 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 bla. A čau. Moje pocity. Dobrý.